Krásné odpoledne, dámy a pánové, ještě jednou i od nás. Jak už zaznělo, je to první setkání. Je to setkání v rámci spolupráce i Akademie věd a Domova pro seniory Chodov. A v rámci tohoto setkání, kromě důležitého rozhovoru na začátek, budou ještě tři přednášky letos. Takže se máte na co těšit. Další bude v červnu a přijde Pavel Suchan z Astronomického ústavu. Začínáme tedy ale s předsedkyní Akademie věd profesorkou Evou Zažímalovou. Mnozí z vás ji znají, jenom připomeneme, že paní profesorka se své funkce v čele Akademie věd ujala v roce 2017 a potom byla znovu zvolena se silným mandátem 209 z 224 hlasů. Kromě toho také byla vícekrát zvolena top ženou Česka. A vůbec jako první Češka nebo občan České republiky také loni v květnu nastoupila do vědeckého poradního týmu při Evropské komisi. Tak to jenom na úvod. Paní profesorko, můžete si vzít mikrofon. A pro začátek. V čem vidíte krásu vědy? No... <laughs> To je taková filozofická otázka. Zkuste to. Já jsem kdysi četla nějaký citát, byl to nějaký ještě v té době, tedy sovětský vědec, který řekl, že vědecké bádání je nejlepší způsob ukájení zvědavosti na úkor státu. Tak to samozřejmě není ta základní motivace. Já myslím, že věda je krásné povolání pro někoho, kdo je zvědavý, komu se líbí, když může přemýšlet, řekněme, netradičním způsobem když se porozumět nějakému přírodnímu nebo společenskému jevu. A je to povolání, které sebou nese samozřejmě spousty různých problémů, typu, že není dost času vlastně skoro na nic, ani na tu práci a v případě ženy ještě třeba na rodinu. A že je to zkrátka povolání, které vás Pohltí celé, tam jako neexistují třeba volné dny. A ne proto, že by vám někdo nakazoval, že musíte pracovat třeba o víkendu, ale protože vás ta práce strašně baví, tak vlastně to máte v té hlavě pořád. Takže samozřejmě má to své nevýhody, ale má to také obrovské výhody, protože vlastně se pohybujete ve společnosti lidí, kteří jsou podobně nastavení jako jste vy, to znamená, jsou zvědaví, většinou, většinou se k sobě chovají velmi slušně, většinou jdou za jedním cílem, to znamená, za poznání něčeho a strašně e, inspiruje to, že vlastně, alespoň tedy v těch přírodních vědách, kde se tedy pohybuju já, tak tam, jak, jakmile něco vlastně objevíte nebo pokročíte o, kousi, o kousíček dál, tak se vám otevřou zase další nové obzory. Takže v, jako pro mě vlastně to byla volba prakticky jediná, když jsem dostudovala a nikdy v životě jsem toho nalitovala. Tak to je krásný úvod. Teď si tak jako zrovna říkám, proč jste se vlastně rozhodla kandidovat na předsedkyni Akademie věd, protože předpokládám, že se to s tou vědeckou dráhou jako takovou úplně neslučuje. To se neslučuje vůbec. Já myslím, že pan profesor by to mohl potvrdit. Pokud se dostanete do pozice předsedy Akademie věd, tak to znamená v podstatě, se smířit s tím, že ukončíte vědeckou dráhu, aktivní, aktivní vědeckou dráhu. Samozřejmě je to oborově je trošku závislé. Já jsem přírodovědec z oboru, který je výsostně experimentální a výsostně závislý na současné, řekněme, znalosti nebo přístupu různých metod, které, které, máme k dispozici. A v momentě, kdy člověk ztratí kontakt s tím letím, tak už se velmi těžko navazuje. A já mám v živé paměti, když jsem byla na mateřských dovolených s dcerou a potom se synem v jednom případě roka, půl v druhém případě dva roky, tak jak těžké vlastně bylo se do toho oboru vrátit. A mandát předsedy akademie je čtyři roky, pokud ho jednou opakujete, tak je to 8 roků. A to už není šance se do té aktivní vědy vrátit. Takže to samozřejmě pro mě nebylo příjemné a mě taky trvalo zhruba půl roku, než jsem si to v hlavě srovnala a vyrovnala se s tím, že pokud budu kan kandidovat, tak samozřejmě to znamená ukončení aktivní vědecké dráhy. Pomohlo mi můj věk, to říkám upřímně, protože opět pohybuju se tedy v oblasti biochemie, molekulární biologie. A tam ty metody se v současné době rozvíjejí úplně raketovým tempem. A já jsem viděla, že všichni ti kolegové z mého týmu, kteří byli mladší než já, mnozí z nich, moji původní PhD studenti, už prostě byli metodicky o několik roků dál než já. Já jsem jim pořád ještě mohla stačit protože jsem znala vývoj toho oboru, měla jsem ty letitý zkušenosti, ale bylo mi jasné, že to nepotrvá dlouho. Takže to mi to vlastně rozhodování usnadnilo. A já bych možná tady Elišku malinko opravila v jednom, když jsem se rozhodla kandidovat. Já jsem se nerozhodla. Mě ukecali kolegové. Já to... Vím, ale pravda je, že je to hrozně zajímavá informace i pro vás všechny v sále, že vlastně člověk možná ani jako o to tolik nestál. A s tím souvisí moje další otázka. Dokážete v tom, že jste předsedkyně Akademie věd teďka už přece jenom pět let, najít kladné stránky, něco, co vám to přineslo a dalo v tom dobrém slova smyslu? To nepochybně ano. Já jsem k tomu nešla s odporem. Já jsem z toho měla spíš obavy a upřímně řečeno nevěřila jsem si až tak, že bych byla schopna tu práci vykonávat dobře, jako prospěchu tedy Akademie Věta a, a mých kolegů a obecně i vědy v České republice, takže tam byl spíš ten prvek nejistoty a oni mě teda přesvědčovali a musím zdůraznit, že to byli muži, kteří mě přesvědčovali, abych tedy tady zachovala nějaké, řekněme, nějakou tak se teď říká gendrovou rovnost. Oni mě nakonec přesvědčili, že se to dá zvládnout. Já jsem to nakonec viděla na příkladu svého předchůdce, kde jsem už vlastně byla členkou akademické rady v době druhého mandátu pana profesora Drahoše, takže jsem viděla asi tak zhruba, co to obnáší. No a tak pak zase nakonec, když jsem se rozhodla, tak už jsem do toho šla s plným nasazením. A už z doby svého působení, jedna, která jako ředitelka jednoho soustavu Akademie věd a potom posléze ze svého působení v té akademické radě, jsem vlastně viděla, jak různorodá práce to je a jak strašně obohacující to je. Je to samozřejmě náročné časově, někdy je to náročné i psychicky, ale e, přináší to spoustu nových podnětů, poznáte spoustu nových lidí i ze zahraničí, samozřejmě kolegů, e, poznáte e, spoustu věcí z nových oborů, se kterými byste normálně nepřišli do styku. E, já jsem začala objíždět všechny ústavy Akademie věd, pak mi v tom teda covid zabránila, ve většině těch ústavů, těch je tedy 54, jsem byla dvakrát, v některých víckrát a každá ta návštěva je úžasná, protože se dozvíte úplně nové informace informace z oboru, o kterém já jsem třeba předtím nic nevěděla. Tak uvedu příklad, že já jsem biochemik, navštívila jsem ústav pro českou literaturu a kolegové mi tam vysvětlili, jak vlastně zjišťují autorství textů mají na to nějaký algoritmus, matematický program, zčetnosti, používání slov, slovní spojení a tak dále a tak dále, A nakonec dospěli tak daleko, že třeba ve velmi prestižním odborném periodiku publikovali článek, který měl celosvětový ohlas, protože zjistili, že hru Richard III. napsal Shakespeare jenom z jedné třetiny a dvě třetiny tam přispěl John Fletcher. Takže to jsou třeba věci, které, které by se člověk normálně nedozvěděl. Díky našim historikům a archeologům jsem se třeba dostala na Triforium v katedrále Svatého Víta. To je úžasný zážitek, když člověk vidí třeba bystu Petra Parléře, Karla IV., Lišky Přemyslovny, vlastně v tom originále. To normálně se nepoštěstí a vidí katedrálu ze 16 metrové výšky. Takže to jsou třeba věci, které, které mi to přineslo, kam bych se normálně nedostala a ani ty informace bych neměla. Takže to mě dalo ohromně moc a, a jsem za to strašně vděčná. Když zmiňujete, jak jste, se, jak jste navštěvovala různé ty ústavy, a jak se k vám dostávají různé ty informace, tak jak se tyto informace o vědeckých úspěších vědců z Akademie věd dostanou k lidem, třeba tady k místním seniorům a seniorkám, jak se můžou dozvědět o těch úspěchách českých vědců. No tak těch cest je samozřejmě víc a myslím, že Eliška je zrovna z našeho odboru, který v tom dělá obrovský kus, obrovské dobré práce. A někde tady se skrývá moje kolegyně Katka Sobotková, která je šéfkou divize vnějších vztahů, tamhle vzadu a Katka opravdu na, na tu. Já ani neříkám snad medializace, ale prezentace výsledků Akademie věd, tak ti na to mají lvý podíl. Protože ono to vypadá dobře, něco objevíme, tak prostě řeknu novinářům, objevili jsme XY. Jenomže ono způsob, jakým, se to podá, je ten základní. Pokud tomu má rozumět lajk like, a tím nemyslím člověka třeba jenom se základním vzděláním, ale i člověka, který je úplně z jiného oboru, tak je potřeba to podat určitým způsobem. A upřímně řečeno, velká část vědeckých pracovníků pro tohle zrovna buňky velké nemá. Takže na to tady máme odborníky, oni to dělají velmi dobře. A jak jsem říkala, těch cest je mnoho. Samozřejmě první nás napadne ta klasická cesta, to znamená denní tisk, časopisy a podobně. Ale samozřejmě žijeme v době internetu, v době sociálních sítí, takže tyhle ty věci tam hrají velmi důležitou úlohu. Naše webové stránky tam je spousty různých, eh, různých portálů, kde je možné se na to podívat a některé z, nich, některé z těch věcí jsou podávané i velmi. Zábavnou formou, třeba formou komiksu a podobně. A aniž by to ztratilo tu svoji jako opravdu hodnotu nebo výpovědní hodnotu, ale je to prostě podané způsobem zábavným třeba pro děti když nastala epidemie COVIDu, tak kolegové vyhledali, kde jaké byly šoty natočené s různými vědeckými pracovníky, úplně třeba z jiných důvodů, a dali to dohromady na takovou platformu, která se jmenuje Věda na doma, kde si to může každý vyhledat a vlastně to pomáhalo rodičům, když měli tedy doma děti a, a byly tam třeba i nějaké velmi jednoduché experimenty, jako třeba jak z banánu izolovat dědičnou informaci, tedy deoxyribonuklovou kyselinu tak takže jako takové i velice praktické věci a tohle to zrovna můžete udělat s pomocí járu na nádobí a podobně. Takže je to i zábavnou formou podané. Máme platformu Zvěd, kde jsou dávány různé, různé informace také jako velmi takovou, řekněme, populární formou. Takže těch způsobů hodně a, a, v podstatě i to nejobtížnější téma se dá podat způsobem, který je asi, asi pro laické publikum atraktivní a, a myslím si, že velice dobrou práci v tom třeba dělá Česká televize, její redakce vědy, pan Daniel Stácha a jeho kolegové. A vím, jak mi Daniel Stach líčil celý rozklepaný, že mají popularizovat téma difrakce elektronů a on sám neví, co to je a to to má popularizovat. A nakonec ten program dopadl velmi dobře. Oni dokonce udělali s tím kolegou Palatinu jsem velice jednoduchý, jednoduchý experiment a mělo to velký úspěch. Takže těch cest je spousty. Kromě médií tedy potom třeba i Akademie věd má své časopisy, kdybyste měli zájem, tak to není určitě problém, jak vám sem dostat. A také pořádáme různé akce. Mohla byste nás na něco pozvat, paní předsedkyně? No tak například veletrh vědy. Ne za rohem? <laughs> tak, to je za chviličku. Pořádáme týden vědy a techniky vždycky na podzim, tedy týden Akademie věd, abychom to řekli správně. Spolupodílíme se na různých dalších akcích, ale děláme akce společenské, protože ono, Ono se to nezdá, ale věda má třeba velice blízko k umění. A možná budete překvapení, když vám řeknu, že téměř každý druhý vědecký pracovník má nějakého uměleckého koníčka. Tak máme tady pana profesora Drahoše, ten dlouhé roky členem pěveckého sboru Kantikorum Jubilo. Má krásný bas, mimochodem. <laughs> Paní kolegyně... Možná byste mohli pozvat sem. <laughs> paní kolegyně Alece Valkárová, což je paní, která se zabývá fyzikou vysokých energií, není teda z Akademie věd, z Matematicko-fyzikální fakulty a bývala předsedkyně Grantové agentury České republiky, tak nejenom, že velmi hezky hraje na klavír, ale taky krásně maluje. Takže to je další příklad. Akademie věd České republiky má svůj orchestr, jako prvním koncertním mistrem je člověk z ústavu fotoniky a elektroniky, takže je, je to velice různé. A tady vlastně v, v této souvislosti my máme smlouvu nebo dohodu s Národním divadlem a pravidelně vždycky v lednu, tedy pokud COVID dovolí, pořádáme novoroční představení ve spolupráci tedy s Národním divadlem, zve, zveme tam různé hosty ze státní zprávy, ale také třeba z diplomatického sboru nebo kolegy ze Slovenské akademie věd, rektory vysokých škol a podobně – pro zaměstnance Akademie vy Teď vlastně v květnu budeme mít koncert s, s orchestrem hlavního, se symfonickým orchestrem hlavního města Prahy FOK, tak to taky je každoroční akce. Takže se velmi jako to prolíná s tou kulturou a, a vlastně jsme i za to velmi rádi. Nedávno jsme měli zasedání Akademické rady v Národním muzeu, což bylo také krásné. Pan ředitel nám ukázal kupoly, tam, tam tu je krásný výhled na Prahu, ukázal nám nějaké zbytky a tak. Takže jako i v téhle, v téhle oblasti se vlastně snažíme nepůsobit jako nějaká odlitštěná instituce, kde lidi jenom počítají nebo prolejzají archivy, ale snažíme se vlastně být i součástí společnosti v těch oblastech, ve kterých můžeme a ve kterých to umíme. Pani předsedkyně, vy jste zmínila už sama, že jste biochemička, odbornice na experimentální botaniku. Jak jste se dostala zrovna k tomuhle odvětví, respektive jak vůbec jste se dostala k vědě? Tak v mém případě ta cesta k vědě byla relativně přímočará a jednoduchá, ale daleko horší bylo se v té, vědě, v té vědě moci zůstat. Já to vysvětlím. Můj otec byl biochemik taky a velice dominantní člověk. Maminka teda vystudovala práva, takže ta jako s tou vědou moc společného neměla. A já, když jsem začala chodit do školy, tak jsem... A teď prosím, to neberte jako, že se chlubím. Já jsem měla pořád samý jedničky na vysoké škole, červený diplom a Tatínek si velmi přál, abych teda pokračovala ve vědě. A mně se hrozně líbila geologie, speciálně vulkanologie. A když jsem s tím na konci gymnázia přišla, tak se na mě Tatínek podíval takovým přísným pohledem a řekl mi, ty jsi se zbláznila. Co pak si opravdu myslí, že vulkanologie je povolání pro ženu? A tak jsem mu položila logickou otázku: Co on si myslí, že je povolání pro ženu? No, a otec řekl chemie. No, tak s tím jsem sice nepříliš souhlasila, jako myslím ne, že by něco měla proti chemii, ale že mi to taky nepřišlo zrovna šikovné povolání pro ženu. Nicméně jsem byla poslušná, tak jsem pustila geologii z hlavy a šla jsem studovat tu chemii na přírodovědskou fakultu a musím říct, že jsem studovala poctivě, jak říkám, pak jsem měla červený diplom, ale ne, že by mě to nějak extra bavilo. A snažila jsem se nedělat o studu, za celou dobu studia jsem měla pouze ze dvou zkoušek za dvě, což mi otec vytkl, říkal, jako, ale měly to být ty samé jedničky. No a <laughs> to je úsměvné, ale nicméně pak, když jsem začala dělat na diplomce, tak jsem dělala na takových proteinech, které mají specifické vlastnosti, kromě jiného dobře rozpoznávají lidské krvinky jako krevní skupiny. A tam mě to začalo bavit. Tam jsem si uvědomila, že mě vlastně strašně zajímá, proč ten, ta bílkovina, ten protein má určitý tvar a ten tvar vlastně determinuje, určuje funkci toho proteinu. A ten převodník mezi tím, to je jakási fyzikální chemie a to mě strašně zajímalo. A tak jsem si říkala, příma, to bych chtěla dělat. No, a pak jsem teda skončila školu, a už když jsem končila a dodělávala jsem diplomovou práci, tak mi můj školitel z fakulty, který byl tedy odborník na cukry, se tak na mě podíval a říkal: No, víte, vy sice budete mít ten červený diplom, ale vzhledem k vašemu kádrovému profilu, nepočítejte s tím, že by vás strana nechala to byl rok 79 že by vás strana nechala pokračovat, dělat postgraduální studium na fakultě. To nepřipadá v úvahu. No a tak já byla z toho smutná, protože už jsem tam měla vytipované lidi, se kterými bych ráda pracovala, ale nicméně v té době bylo možné dělat ty postgraduální studium i na Akademii věd. Tak jsem se podívala, jaká témata nabízejí ústavy Akademie věd. A tam bylo téma z mého tedy stále mateřského ústavu experimentální botaniky a to, bylo, to byl metabolismus určité skupiny rostlinných hormonů. A tak jsem se na ten konkurs přihlásila, přijali mě, ovšem byl to obor biologie, nikoli chemie, takže jsem musela skládat zkoušky tedy i z biologie. A to jsem úspěšně dokončila a až vlastně o mnoho, mnoho let později jsem se dozvěděla, že vlastně to byla zhoda náhod, protože já jsem skončila fakultu, odpromovala jsem a tři dny na to jsem se vdala. Změnila jsem jméno, tedy příjmení a odstěhovala jsem se z Prahy 6 na Prahu 8. Takže jak jsem se posléze v roce 89 ze svých kádrových materiálů dozvěděla, tak mě městský výbor komunistické strany na Praze 6 nedoporučil pro postgraduální studium. Ovšem městský výbor na Praze 8, kam jsem se přestěhovala, nevěděl, co jsem zač, a tudíž mě doporučil. Takže mě nakonec na ten ústav přijali. A když jsem šla podepisovat smlouvu o aspirantuře, jak se tomu tenkrát říkalo, tak eh, tehdejší ředitel toho ústavu, takový malý podmračený člověk, se tak na mě podíval a říkal, já znám já vašeho otce a vás už teďka znám taky. A strana se rozhodla, že vás teda nechá tu práci udělat, ale necháme vás obhájit jenom tehdy, když to stihnete do třech let ode dneška což byl teda absolutně šibeniční termín. Na ústavu nebyla žádná chemická laboratoř, ani biochemická. S tím vším jsem tam začínala já na chemikálie asi čekalo půl roku. No prostě jsem to nějak zvládla. Takže e, jsem obhájila a už během té aspirantury, kde jsem nakonec různým řízením osudu nedělala metabolismus těch rostlinných hormonů, ale receptory pro ně, což už bylo velmi, velmi blízko tomu, co mě zajímalo, protože receptory jsou taky bílkoviny a receptory mají tu úžasnou vlastnost, že, si, že jsou že Velmi přesně rozeznat nebo odlišit od sebe malé i větší molekuly, části větších molekul. A to už bylo velmi blízko tomu, co jsem vlastně chtěla původně dělat. Takže jsem se po takové spirále dostala na to téma zpátky. Začalo mě to hrozně bavit, a když jsem dodělávala aspiranturu, tak jsem si opravdu už neuměla představit, že bych mohla dělat něco jiného. Nemyslím oborově, ale něco jiného než vědu. Jsou ženy v něčem specifické? třeba v té vědě, v těch vědeckých týmech, protože přece jenom, vy už jste to zmínila, ženy nejsou muži, byť to není jiný druh samozřejmě, tak je něco, co je specifické pro ženy, co je pro tu vědu strašně moc potřeba a bylo by škoda, kdybychom o ten ženský element přišli. Tak já bych neřekla, že ženy jsou něčím specifické, jako muži hmm. jsou také něčím specifičtí. A zaplať pán za to. Tady je právě naopak strašně hezké a platí to pro vědu, ale myslím si, že to platí pro spoustu jiných činností, že se vlastně ten ženský prvek s tím mužským může doplňovat. Já jsem vždycky měla svůj tým odborný, sestavený víceméně půl na půl ženy muži a musím říct, že každý tam měl svoje místo. Ženy přemýšlejí trošičku jinak než muži. Neříkám, že špatně, neříkám, že ženská logika není logika. To je prostě je trošičku jiný způsob uvažování. Jakože jedna plus jedna jsou dvě, jako to platí pro muže i pro ženu. Ale žena se na spousty problémů, jako i odborných dívá z malinko jiného úhlu pohledu a také má jiné nastavení. Ženy většinou bývají pečlivější, trpělivější, někdy řekněme míň tvůrčí v tom smyslu, že mají možná, a neplatí to úplně obecně, menší třeba, nesnad schopnost, ale vůli jít proti tomu současnému proudu v tom oboru. Ale to je jako vlastnost, která pro hodně potřeba. Já jsem to s naopak teda sama osobně svému týmu šla na nervy tím, že jsem vždycky vymyšlela něco, to bylo proti tomu proudu. Někdy to ani nebylo realizovatelné, ale zase jsem tam měla lidi, kteří řekli, hele, ale ono by se to možná realizovat dalo, musíme se na to podívat takhle a počkej chvilku, my něco vymyslíme. Takže nejkrásnější když se ten v tom týmu ti lidi, lidi doplňují. A ono to platí i pro rodinu a pro všechno další, že to není jenom. Takže já odmítám tezi, že jsou ženy specifické. Nejsou. Ženy jsou prostě jiné než muži a je to moc, moc, moc dobře. Výborně. Vy jste zmínila, že jste žila v Praze dlouhou dobu, vlastně možná celý život. Je to tak, jenom jste se přestěhovala v rámci těch čtvrtí, což vám pomohlo ve vědecké kariéře. Vynikající, neříkám náhoda, to asi úplně ne, ale. Máte na Prahu tím pádem určitě spoustu vzpomínek, a to i z dětství. Tak můžeme se podívat na to, jak vy jste prožívala dětství v Praze tehdy? Tak já jsem neprožívala dětství jenom v Praze, protože mi rodiče si relativně brzy pořídili chatu, která teda je v byla v posázaví. Takže jsme, jsem od nějakých svých asi osmi nebo deseti roků trávila každé prázdniny, celé prázdniny tam, pokud jsme teda nejeli třeba, já nevím, k moři do Bulharska. Moje maminka pochází z Turnovska, z Českého ráje, takže jsme jezdívali do Českého ráje, tam jsem to měla a mám hrozně ráda. Z nějakých důvodů a nevím, proč mám strašně ráda Šumavu. Takže jezdíme i na tu Šumavu. A, ale jako Praha moje dětství byly šakalí léta. Jestli si vzpomínáte na ten film, který běžel, to znamená Praha 6 a Hotel Internacionál, my jsme by dali přímo naproti Hotelu Internacionál, takže jsem to měla neustále před očima. První čtyři roky života jsem teda prožila na Praze, v Praze jedna nebo dva, ve Václavské ulici té Kolmána Reslovou pod, pod Karlákem. Já teď nevím, jestli je to Praha dvě nebo Praha jedna. No a když jsme byly čtyři roky, tak se moji rodiče teda se mnou a s bráškou, který se zrovna narodil, tak jsme se odstěhovali do té Prahy 6, takže jsem většinu teda svého dětství a mládí prožila v té Praze 6. a... Pro mě vlastně ta Praha 6 to bylo jednak, tam kousíček na hrad, takže já jsem chodila často na hrad. Študovala jsem na, Albert, na Albertově z Albertova, jakmile bylo krásně, tak jsem šla pěšky přes hrad do Davids. Takže pro mě ty Dejvice a ta Praha 6 byla, by, bylo prostě srdeční záležitost. Pamatuju se s maminkou, když byl bráška ještě malý v kočárku, tak jsme chodívali na čtverečky. To bylo takové místo směrem už jako na roztoky, tak asi na úrovni zoologické zahrady. Tam já nevím, jestli tam těžili písek, nebo co teď je tam taková velká zeď betonová, kterou, která je vlastně na ní jde teďka ta nová silnice do Suchdola. Tenkrát se tam dalo prostě jít takovou pěšinou, trávou a tam jsme chodili plavat na čtverečky. Takže jezdívali jsme na výhledy, do Suhdola jsme jezdili na výlety, jezdili jsme i třeba do Unětic, tam jako už za Prahu. Takže to, tahle ta oblast Prahy, to bylo jako moje vnitřní takový ten širší domov. No a pak, pak vlastně tam byla ještě jedna důležitá oblast, a to byla stromovka. Stromovka. My jsme tam chodili s rodičema strašně často na procházky do stromovky a já jsem pak navíc, když mi bylo asi nějakých 15-16 roků, tak jsem začala jezdit na koni. A právě ve Stromovce, tam byl náš jezdecký oddíl, ta je Ježiška Praha a mě to strašně bavilo. Já jsem chtěla jezdit už od malinka na koni, ale nebyla příležitost za, za komunismu, to bylo bráno za buržoázní sport, takže jako těch oddílů bylo velmi málo a pak jsem se tam nakonec nějakým řízením šťastným osudu dostala, neží v Praze na Pohořelci, teď jsou z toho nějaké garáže hradu a pak jsme se teda odstěhovali natrvalo na ten Trojský ostrov a tam teda měli naši koně stáje a my jsme jezdili do Troje přes Lávku a jezdili jsme do Stromovky na těch koních a to mě strašně bavilo, takže pro mě i teda ta Stromovka je takové to moje, na co mám strašně hezké vzpomínky a na tom koni jsem jezdila dlouho, dlouho. A jezdíte stále? No to je dobrá otázka, nejezdím. <laughs> nejezdím, chybíme to, ale na druhou stranu ono si to většina lidí neuvědomuje, on je to hrozně hezký sport, ale strašně časově náročný. Ono to není jenom to, že si vylezete do sedla a svezete se. To je ta nejmenší část té věci. Tam se staráte o ty koně, navazujete s nima nějaký vztah. Já jsem třeba vždycky jsem jako častější jezdila nějakého koně. Já je všechny do teďka znám jménem. Vím prostě, kdy třeba z toho oddílu odešli. Vím, co na nich bylo krásného a co na nich nebylo moc krásného. Kolikrát některý schodil <laughs> a kam. <laughs> který který má rekord třikrát za hodinu. No počkejte, to je zajímavé. Kam vás který kuň schodil? <laughs> no jednou i do jezery. <laughs> no, tak já jsem to teda, když jsem spadla po 20. tak jsem to přestala počítat. Ten jeden kuň 20krát. Ne, ne, ne. Dobrý. Ne, ne, to bylo za těch, já mám asi 16 roků, co jsem jezdila na koních. Já jsem pak měla i trénerské zkoušky, takže jsem i učila jezdit na koni. A tam je to samozřejmě tak, že pokud nějaký kuň zlobí, tak prostě a ten jezdec ho nezvládá dlouhou dobu, tak prostě ten... ten co vede tu hodinu, trenér, cvičitel prostě se na toho koně vylze pokusí se mu nějak napravit hlavu. Tak <hým> při této příležitosti jsem naštěstí nespadla nikdy, to bych si udělala o studu. Ale, ale párkrát jsem spadla a paradoxně moje maminka se koní strašně bála a bála se, jako, že, že, se mi něco stane na těch koních. A já jsem jí říkala, mami, neboj se, jako, teď to jsou hodní zvířata. A tak. No, ona říkala, jsou vysoký a může to kopat a může to kousat a tak dále. No zkrátka, přestala se o mě bát až v momentě, kdy já jsem v té době díky své výšce také hrála za fakultu basketbal a já jsem měla daleko víc zranění z toho basketbalu než z toho ježdění. Párkrát jsem teda spadla, natloukla jsem si, ale nikdy jsem si nic nezlomila. Dvakrát Rád jsem měla takový lehký otřes mozku, ale, ale jako obešlo se to i bez bez nemocnice, jako jenom mi je prostě bylo dva dny špatně. takže, takže jako pro mě to bylo jako ohromný sport a když jsem třeba studovala na vysoké škole, tak já jsem na té zárně byla denně. A vždycky z toho, co jsem tam byla ty tři, čtyři hodiny, tak jsem takový ty dvě, tři hodiny tam prostě uklízela, vozili jsme seno, uklízeli jsme ve stáji a tak tu hodinu, hodinu a půl jsem jezdila. Takže jako to je jenom pro ten poměr. A pak, když se narodili děcka, tak ještě, když se narodila dcera, tak to jsem se ještě k tomu ježdění vrátila. Já jsem teda jako v době těhotenství jsem, jakmile jsem to zjistila, tak jsem nejezdila, protože jsem měla strach teda, kdybych spadla, že by to mohlo špatně skončit, tak to jsem samozřejmě nechtěla, ale e, pak jsem se k tomu vrátila po dceři, ale po synovi už ne, to prostě se dvěma malejma dětma takhle časově náročný sport už prostě nešlo dělat. A pak když děti trošku povyrostly, tak jsem na to neměla peníze, protože už jsem nemohla tam dělat tu cvičitelku, protože to jsme měli snížený poplatek takže mi bylo jasné, že na ten plný poplatek prostě peníze nemám, když jsme měli dvě malé děti a půjčku na, na, dům a já nevím, co všechno. No a pak, když už teda děti byly velký, už dávno dospělí a už jsem ty peníze měla, tak teď zase na to nemám čas. Když vás tak poslouchám, tak to úplně krásně navazuje na naši závěrečnou otázku, protože čas se nachýlil. Kdybyste mohla žít ještě jeden život, co byste si vybrala jako kariéru? Byla byste zase větkyně nebo třeba s těmi koňmi? Uh jako já myslím, že bych si vybrala za tu vědu, ale neříkám, že bych si vybrala úplně to samé, co dělám teďka. Jako čím jsem starší, tak tím se mi víc líbí fyzika. Ale jako, nevím, nevím, třeba bych zůstala na pomezí fyziky a, biochemie, biologie, protože tam si myslím, že teďka bude to největší, řekněme, smršť nových objevů, jak, jak, prostě jako lidstvo pochopíme, jak prostě funguje buňka, jak fungují organismy živé a tak, a jak fungujeme my ve vesmíru, tak to si myslím, že je ta správná kombinace. Ale asi, asi bych dělala tu vědu, mě to hrozně baví. Dobře, moc děkuju. Má někdo z vás dotaz na paní předsedkyni? Tak já vám dám. vám donese mikrofon. Děkuju. Mě by zajímalo, jestli v současné vědě je ještě pořád prostor pro náhodu, pro objev, který se stane jen tak mimo děk a který vlastně nebyl tím záměrem, po čem vědci šli. Ten tam byl vždycky a ten prostor tam bude vždycky. Já myslím, že každý člověk, který se zabývá vědou, minimálně tou experimentální vědou, tak může říct ze svého života několik příkladů, kdy prostě něco naměřil, něco pozoroval, co absolutně neodpovídalo současným znalostem nebo současnému, jak se říká, paradigmatu toho oboru. A mně teda samotný se to stalo minimálně dvakrát. A Uh, to jsou ty nejzajímavější věci. Ono vás to sice štve, že si říkáte, že vám tady ta křivka má výjít, já nevím, takhle, že bude stoupat a ona stoupá, pak vám najednou začne klesat a vy nevíte proč, ale tohle člověk nikdy nemá odvrhnout. Má to vždycky několikrát ten experiment zopakovat a pokud mu to vyjde stejně, za stejných podmínek, pokud je umíte stejné dodržet, tak si to máte někam uložit a počkat chvíli a ono se vám pak něco objeví, uh, co třeba přijde na to někdo úplně jiný a najednou vám to jako, jako ta se cvakne dohromady a najednou víte, jasně, tak tohle je jev, který ještě do té doby nebyl známý a to prostě mi vysvětluje chování toho experimentálního systému. Takže určitě existuje. Určitě existuje. A je to dobře. Kdyby to byla otrva, kdyby všechno bylo předvídatelné. Mě by zajímalo, akademie věd, jaké má vztahy s akademiemi ze zahraničí, z jiných zemí. Záleží na tom, jak ze kterých zemí. To je teďka velmi aktuální otázka, co jste položila. My máme samozřejmě dlouholeté a myslím si, že velmi dobré vztahy samozřejmě s akademi, akademiemi těch zemí V4, těch rátských, prostě proto, že jsou nám velmi podobné. To jsou také vlastně výzkumné instituce, které mají své ústavy. Akademie na západ od našich hranic, kromě Rakouska, jsou vlastně učené společnosti. Takže tam sice to porozumění a ty naše vztahy jsou velmi dobré, ale není tam, řekněme, ta hloubka třeba té spolupráce, jako máme s těmi zeměmi, řekněme, na sever, na jich od nás a pak na východ. Ovšem, teďka vlastně k té naprosto nešťastné situaci na Ukrajině, my se snažíme, jak můžeme podporovat Ukrajinskou akademii, věd i ty ukrajinské univerzity. Ale máme naše vztahy s, Bělo, s Běloruskou akademií věd jsou naprosto na bodu mrazu, ne pod ním. A vztahy s Ruskou akademií věd nejsou žádné. My jsme napsali vlastně takový dopis Běloruské akademii věd i té ruské, že prostě po dobu, dokud nebude vyřešená ta agrese na Ukrajině a pokud teda tam nebude mír. Tak, takže prostě s nimi přerušujeme kontakty a odborné vztahy. Ruská akademie nereagovala a Běloruská napsala takový dlouhý, arrogantní dopis, kde jako my psali, jak se hrozně chovám a jak si vůbec představuju, že jim, kteří se, představte si, zasloužili o vznik akademie, tedy ne akademie v České republiky, ale ještě té hlavkovy akademie, což bylo na konci 19. století, že jak my si můžeme dovolit s nimi přerušit spolupráci a že jaká je to strašná škoda, protože doslova Česká republika ve středověku, to samo o sobě je nesmysl, spolu s některými běloruskými knížestvími byly centry slovanství a takovéhle nesmysly. Takže, a zakončili to takovým uraženým výrokem, že ale v době, kdy já budu číst tyto řádky, již nebudeme spolupracovat. <laughs> tak na to jsme už nereagovali. Ale já věřím, že se to nějak zase srovná, ale nevím, jako s nimi to opravdu není jednoduché. Ale my samozřejmě i teda vzhledem k té zoufalé situaci na Ukrajině nechceme vlastně aplikovat to, čemu se říká kolektivní vina. Takže protože víme, že třeba hodně pracovníků, vědeckých pracovníků ruských podepsalo takovou velice jasnou petici proti válce i proti tomu režimu Putinovskému. A to je z jejich strany asi. No, tisíce lidí už to podepsali z celého Ruska, teda z Ruské federace, aby byla přesnější. A e, jako ti lidé velmi riskují, protože víme, jak ten totalitní režim funguje, a oni to prostě bylo na, na webových stránkách. Teď už to není, teď už to jako ruská cenzura odstranila. Ale jako my jsme to ještě si za všechno uložili a, a stáhli z těch webových stránek, ještě než to teda uzavřeli, a už tehdy to podepsali tisíce lidí. Takže to se nedá absolutně zobecňovat. Jako I v tom Rusku jsou lidé, kteří jako si uvědomují, co se děje a, a mají, jsou, jsou z toho velmi špatní. Jako jeden dokonce jeden z ředitelů ústavu Akademie větě je Rus. A mě je ho teďka vlastně líto, protože on, on je celý takový, jako i ty jeho kolegové říkají, že se stáhnul a že ani nechce chodit mezi ně. No prostě jako cítí se špatně. Já mu rozumím. To je jako vůbec není jednoduchá situace. Takže obecně velmi dobré. Já bych na vás ještě měla poslední dotaz. Já jsem si v jednom rozhovoru přečetla, paní předsedkyně, že vy jste řekla, že rostliny jsou dokonalejší než živočichové. Tak mě by zajímalo, jak jste to myslela. Ano, zatím si stojím. No, tak za prvé, bez rostlin by nebylo života na Zemi. To jsou organismy, které jsou jediné schopny přeměňovat, tedy zelené rostliny, přeměňovat sluneční záření na energii chemické vazby. Takže oni vlastně z vody a z klisečníku uhličitého vyrábějí cukr, jednoduchý cukr, glukózu a na tom je založený celý život ostatní na zemi. No a přitom jen tak mimochodem produkují kyslík. Takže jako i ten kyslík je tady jenom díky rostlinám ale já jsem to myslela tak, že vlastně rostliny, i když jsou postavené ze stejných stavebních kamínků, jako jsou živočichové, a ty stavební kamínky v principu tam mají stejné funkce, jako mají u živočichů, tak ta strategie životní těch rostlin je úplně odlišná. Ta rostlina tím, že, a teď mluvím o vyšších rostlinách, někde zakoření a tam, kde zakoření, tak tam je po celý zbytek svého života. Takže ona má dvě možnosti. Buď to v těch podmínkách, které v tom místě jsou, kde zakořenila a vyrostla, přežije a pak si musí přizpůsobit tomu svému okolí, anebo prostě zemře. A když se přizpůsobí tomu svému okolí, tak to je mnohem náročnější na tom jednom místě, než když živočich, který má hlad nebo čelí nějakým velmi nepříznivým podmínkám, tak co udělá, uteče jako rostlina tu šanci nemá. To znamená, ta schopnost rostlince třeba jenom, představte si rostlinu, jak roste někde na skále. A teď v létě na té skále může být až plus 50 stupňů. A v zimě, když fouká vítr, ta může být minus 30. A ta rostlina v celé téhle široké škále musí umět přežít. Zkuste si představit živočicha až na nějaké nižší živočichy, jako který by se s tím letím uměl vyrovnat. Takže takhle jsem to myslela. Já vám moc děkuji, paní předsedkyně, děkujeme, že jste přišla. Děkujeme i vám, dámy a pánové.